Nicméně letošní slavnostní rok nám končí, ale nedá se hovořit o tom, že by ten příští rok, tedy rok 2017, byl z pohledu tohoto tělesa méně slavnostní. Naopak významných životních jubilejí se budou postupně dožívat jeho umělečtí vedoucí. Kdybychom měli hovořit od těch nejmladších, pak krásných 35 let, měli zde Hrbkovi Ladislav Pěrné oslaví 50. A věřte nebo ne, Josef Maršík se věřme zhruba za rok dožije svých 90. narozenin. A právě u této, vzbudilo to tady vzruch, to je to tak vážený přátel. Nevypadá na to, že? Nicméně proto věnujeme této osobnosti pár následujících desítek sekund. Josef Maršík se narodil v Bačálkách u Jičína a samozřejmě od mládí projevoval velký talent. Vystudoval na klarinet, poté působil samozřejmě jako významný kapelník, je znám také jako aranžér a autor mnoha zajímavých skladeb. Svou profesionální kariéru spojil především s vojenskými orchestry, působil u Hradní stráže, dále vedl samozřejmě posádkovou hudbu Hradci Králové od roku 1960 do roku 1987 a výrazně se zasloužil o spolupráci s tehdejším Československým rozhlasem. Co se týče jeho dalších aktivit, neměli bychom zapomínat na jeho činnosti, které vedly k organizacím významných východočeských festivalů, ať se již jedná o Koleto v Urpini, či Pravečův Flanšprou, kam právě tento orchestr pravidelně zajíždí a já jsem měl tu čest se v loňském roce s ním také podívat. No a kdybychom chtěli vyzvednout například pedagogické působení Josefa Maršíka, určitě bychom museli hovořit o jeho činnosti v základní umělecké škole Habermanova, kde výraznou měrou přispěl tedy oživení zdejšího mládežnického orchestru. Velkým a nezapomenutelným zlatým písmem se zapsal do historie také tohoto tělesa, nebo ještě přednedávným působil hlavní dirigent, poté byl tedy vystřídán Ladislavem Dirnerem, ale vidíte, že stále je aktivní, stále je na pódiu, stále si vždy při některém z těchto větších koncertů nějakou tu skladbu tedy zadirikuje a já jsem rád, že ho mohu mezi nás přivítat a požádat ho, aby tedy oddirigoval a přednesl píseň, kterou jsem složil, tedy její hudbu, text napsal Bohuslav Nádvorník, mikrofon se ujme Václav Jandl a píseň se jmenuje Zapomeň láskou má. Láska možná zapomene, my na pana Maršíka rozhodně ne.